První kolo! 1, 1. OK, takže tohle to je bočí, ty vole. Budeš moje konina a já budu tvůj kočík. Až dáme 3x minutu, tak se otoč a zmiz z očí. Ty vole, týpek 16-17, slpahou jako svině, ale tu jsem si dvakrát rozmyslel v polovině. OK, vystupuje Horizek, je to, že důkaz toho, že se denně dáví šperem. A tvůj největší, ty vole, životní úspěch je asi track se Sawyerem. Hele, nevím, co mám jít říct, ale podívám se na tebe, žlutá mikina, týpek fakt drsnej, chápej to, přišel v přikinách, ale má je pod nima, takže to mrdám. Kouknu se na typa, ty vole, fakt úplně mizí myšlenky z tebe, fakt tvoje IQ je tak nízký asi jako bez mohli tebe, ty vole. Konec! Takže teď já vás vítám, tohle je první kolo. A proti mě teďko slon, který včera utek ze zoo. Kámo, co jsi říkal, nějaká svině. Dneska jsem tě viděl ve městě, to byl Hroch nebo tvoje přítelkyně? Kámo, já slyšel jsem jenom jeden tvůj track. A už podle něho jsem poznal, že máš kolem hlasivek neuvěřitelný špek. Podívejte se na něj, tak on nemá vkus. Severtem se mi pochlupil, že měl jednou v životě sek, když ho opíchal kaktus. Týkovi ho trápí menstruační cyklus. A to, co ti padalo z huby, byl rap nebo sloní výtrus? Je to tak. Podívejte se, už jsem týden nebyl, tak podívejte se na špínu. Frajer, víte, kdy poprvé utíkal, když viděl vagínu. Konec! Slyšel nějaký narážky na pupek. Chtěl být drsnej, chtěl podávat perník, no tak 2 plechy upek. Dobře, udělej první smutek. Vole, starej se spíš o sebe, a ne o můj přísun do brutek. A až si vrátím domů, tak si beru ty vole 2 supy, ty vole uzený. Ty běháš po dětským oddělení, scháníš spodní prádlo. Tak suchej, vole, že není vidět ani kousek tvýho těla. Když tě nějaká holka nahýho viděla, tak se smíchy rozbrečela. Vole, fakt, vole, od pohledu sportovec, tak Buzno přeskoč, jalovec, volnou na pleť. Druhý kolo, boči! Když tvoje přítelkyně viděla moje tělo, tak si přála, aby to její hned otěhotnělo. A jinak než Pekoun, fakt nevím, jak tě nazvat. Chtěl bych se zeptat, to byl rap nebo atletický základ? Ano, na těláku měli basketbal a on se ptal, kde je brána. A když přírodopisci spatřili jeho prdel, tak ho prohlásili za potomka paviána. To bude mi těžký. Když si myslíš, že mě dáš, to už si fakt ze mě děláš kozy. Když si Japonci fotí Karlův most, tak on tam dělá pózy. A oni křičí, ne, to stala se asi chyba. My chceme fotit tenhle most a ne tahle velryba. Kámo, ty fakt nade mnou tady nemůžeš zvítězit, protože jsi přišel. A vůbec nevím teď, co nám dá kurva za sexence. Kurva. Takže za chvilku tady uslyšíme Crouzmana a ty si radši 3 bradu, páč, tam máš trochu ještě semena. Konec. Třetí kolo, Wayne! Pojď, Wayne! Ale týpek, ty vole, si nechává snít o dicích, ještě mě píče chvilku seru, topím tě jak jících, ty vole. Tohle je a cappella, žádná stopa po bicích a tak. Muzerante, vypadni, nevím, co mám říct a... Hele.
Tak se stává, když jsem se hledal druhý, zapomněl všechny punchliny. Tenhle ten týpek a prej byl fakt hezký typ z reklamy. A prej, že ty vole, víš jak jsou špatný fotbalistek říká, ty vole, že zahřívají lavičky. Tak ty máš taky svůj funkci, ve sprže polikáš párečky. Ne na jednu tečku, ale na tečky. Ty vole, máš v hlavě asi fakt velký hřinuto pod tvojím zmatečky. Ty vole, fakt super, že máš narážky na moje cecky. Chápej, zkus to třeba německý pak. Stop! Takže brácho, pojď se nikoho zve. Takže krásná opilá brunetka se sundala pod kordu a víte, co udělal Ben, když ji chytil? No ten blbec ji vzal a na sebe si ji nasadil. A akorát prohlásil, že by bylo lepší, kdyby mu příště hodila o číslo větší. Tenhle ten týpek by prostě žral furt. Jenom měl takovej hlad, že mu táta nastříkal do skleničky a on to sněz s tím, že je to jogurt. A když Ben žere, tak nezná bratra. Kámo, vypadáš jak kříženec Hagrida a Harryho Pottera. Je to tak, prostě to je neuvěřitelná velikost. A když soudce slyšel tvůj rap, tak ti odebral svéprávnost. Ale teď dostaneš, kde byl ten největší kotel. Frajer, aby mohl vypadat jak Hopper, musí nosit hadry velikosti XXXXL. Stop! Takže, jak se vám líbil tenhle battle? Já se zeptám, pro koho byl lepší Bane? A pro koho byl lepší Boči? Takže porota se shodla na tom, že vítězí Boči.